Stone and by fire and by three times three, by circle and by span and by mystery, we say the words for she and he. Šumaj, tady John Gord a vítám vás u dalšího videa o Ogamu. Opět v průběhu celého videa bude vidět karta z orákulu a stromy a keltská věžba. Dneska se podíváme na Fern neboli Olši. Olše souvisí s branem, havranem, šedou, červenou a modrou barvou, s písmeny F a V, které jsou zaměnitelné, poté záleží na jejich počtu, ve slově, se sobotou, ostarou a nožem. Hlavní vlastně poselství je, naučím tě dělat kompromisy, změním tvůj život a nastolím rovnováhu. Olše je znamení válečníka a poté i krále, panovníka. Někoho, kdo musí přijmout zodpovědnost za svoje činy a musí se naučit rozhodovat. To nás naučí vlastně Olše. Naučí nás přijmout zodpovědnost za naše činy a rozhodovat o našem osudu. Zatímco Bříza má ty růžové brýle, přes které vidí svět nádherný, Měřáb si už potom razí svoji cestu, tak Olše už musí brát ohledy na okolí a už vnímá ten svět velice realisticky, už tam je vidět, že ví, co znamená žít ve společnosti a co může mít za následky její osobecké chování. Takže Olše je vlastně stromem rovnováhy, spravedlnosti a soužití, by se dalo říct. Zároveň spojuje protiklady, oheň a vodu, muže a ženu a jejich spojením vzniká něco úžasného. Zároveň je stromem změny. Jsou to dost rapidní změny, často nepříjemné, ale potřebné změny, jelikož nás naučí něco nového. Něco, co se musíme naučit a co tak nějak jako jinak bychom si nezapamatovali. Neříkám, že vždy nutně jsou to nepříjemné změny, ale jsou to silné změny, které nás něco naučí. A jenom na nás, jestli si uvědomíme, co jsme se tím měli naučit a co jsme se naučili. Jinak, co se týká Olše, tak dále souvisí s bojem za spravedlnost, s proroctvím, jelikož Bran, blažený, byl velký prorok. S cestami mezi světy. Olše je dobrý průvodce na cestách mezi světy, jelikož propojuje ten horní ohnivý svět s tím dolním vodním světem a stává se takovým Nemetonem. Takže Nemeton nemusel být vždycky nutně dub, ale i Olše. Zároveň je to Olše strom oběti, rozhodnutí, sebeobětování a kompromisu. Jelikož člověk pod vlivem Olše musí najít kompromis, musí dojít k nějakému rozhodnutí a uvědomit si, co slibuje, komu to slibuje, jelikož to vždy musí dodržet. Olše je tedy stromem i přísah, takže v Ogamové magii je vhodné ji zahrnovat do nějakých přísah, jakožto takovou vynutitelnou věcičku. Jinak, co se to týká, tak je to ještě, co se oběti týká, tak je to vlastně i spíš sebeoběť, než oběť něčeho dalšího, jelikož obětujeme své vlastní štěstí pro štěstí ostatních. Ne vždy totiž může být po našem. A to nás přesně učí i Olše, že musíme se naučit chápat, že ne vždy bude po našem. Havran, který souvisí s Olší, nás varuje před nepřáteli, před změnami. Takže dostáváme určitá varování z jiného světa, právě prostřednictvím buď to Havrana, anebo samotné Olše. Olše varuje tedy před tím, že se stane něco výrazného, co zasáhne do našeho života a co mají tak nějak trošku na svědomí bohové a nějaké vyšší síly. Častokrát také značí to, že za to, v jaké situaci jsme, si můžeme sami. Ve výkladu primárně tedy značí to, že se musíme naučit přijmout zodpovědnost a tak nějak trošku si vyžrat to, co jsme zaseli. Samozřejmě je zde opět rychlý růst, mládí, vitalita, spojování, otevřenost. Ale to už jsou takové hlavní rysy prvního ekme. A co se týká léčitelství, tak Olše se používá pro sedací koupele, kdy se využívá na křečové žíly, hemeroidy
a otoky. Tak jo, to by bylo všechno a zase někdy ahoj.